fakt to budou baráky, znamená, budem hledat, jako předpokládám opravdu, že ten Intel bude buď tady, anebo bude tady, jo. To znamená, jako říkám, skupina Bravo je v podstatě zpomalující, která má vázat na sebe nepřítele. Není účelem ho zabít, pokud to bude, tak samozřejmě ano, ale je důležitý je přišpendlit. Jo, a vy nemáte kulomet vlastně, vy? Já bych kárschoval sem. Máte kulomet, super. Zdrán. Když tak si hoďte do nákladňáku, jo, nějaký prostě věci. Nákladňák ne, nákladňák je pomalý, vemte jeep, no tam rychle. To je dobrý point, takže dva jeepy. Ale v základu 400 ran. V základu 400 ran. Chtělo by to aspoň, aby jsme v tom družstvu měli 800 ran. Máš asistenta? Já mám ještě asistenta. Kdo je tvůj asistent, jo? Domluv se s Johnem, nebo kdo je? Jo, respektive, jo, Johnny. Jo, jo. Pereš? Antony, kolik máš u sebe? Já si myslím, že tady mám 5 zásobníků, ale... Takže jaký máš zásobníky? Ty dramy. No ty, ale nabiješ aj tyho. Takže na to se řekne. Má ty dramy. Ale hlavně si dávejte bacha, ta budova Big, tak to by měla být taková ta větší budova s těma dost málo průstřelnýma oknama, jo, tak... Jo, to je ten hotel, vole. To by mělo být to dvoupatrový svinstvo, si myslím. Ty vole, tam bude Vladánek, vole. Vladánek je zdravotník. Až mi jde po Vladánkovi, vole. Tvůj, vole. No tak jako principiálně stejně, ten střed nemusíme kryt, protože tam budou naši, jo. Takže to nám řeknou, kdyby potřebovali podporu, takže my si můžeme kryt každý ten svůj sektor, že jo. Tak. No, přesně tak, ano, mistře. Dobrý, hele, jdu auta. Dvě minuty. Takže kluci, vole, dobrý. Dvě minuty. Tak hošové, jednou na to, vole. Jsem to tady proved, vole. Jo, aha, to tady někdo velí nějak speciálně. Okej. Okay. Tak, vole, první kolo TVTčka. Lukas se vysekal o první kámen. Úspěšně, vole. Jak jinak? Je to týpek. Harris Insight jedou, vole, autama. Tady, vole, obfoři jedou třema autama. Tak. A uvidíme, jak se to semele, vole. No, opoři tam k tomu budou asi trošku blíž, těme to jede pomalu. Oni to mají hodně do kapse. Ale Jacob ví, kde to je. Respektive dost možná ví, kde to je, jakoby, protože dá to jde logicky. Ale opoři ty mají nějaký taktiky, nějaký choke nebo něco, co jsem tam koukal, že to někde tady chtějí zavřít, pozabíjet první. Blufoři jsou agresivní, ti chtějí zabíjet a blufoři chtějí, teda obfoři chtějí zabíjet. Blufoři jsou víc objektivovaný, nebo jak to mám říct, chtějí vzít notebooka zmizet, ale to se jim nepodaří, protože obfoři už jedou na to. Ty, Lukas je nějaký koukám, asi předsunutý průzkumník nebo něco, ten jde asi vyprovokovat, obětovat se, vole. Ale teď on je ten, ne? On je sniper. Zajímavá taktika. Tak, Petr už přijíždí do oblasti. Ale barák s červenou střechou, jediný velký, vole, s krásně červenou střechou, vole, jestli je to napadne, vole. A? To jde auto. Kde jsi ho viděl? Bylo to naše? Petr slyší auto. Lukas? Ty vole, oni najedou, do léčka. Húha, nice ty vole. Tohle není dobrý, tohle není dobrý. Ty vole, proč jdou z téhle strany? To jsou volové. Stane tady to kropě jako svině. Pak jde po Johnem, Johnny mrtne. Johnny se tady kryl špatně za chakterem. Tady neviděl nic. Granáty se tady házejí ve velkým. A Ghostman je mrtvej, vykrvácel asi, jak to chytil do těch noho.
Takže blufoři momentálně dvě ztráty. A to se hoši chytli na blbém čouku, teďka tady budou spolu fightit a na objektiv budou kašlat, protože ten je tady v tom baráku. To je ta věc, no, že prostě tady se ten objektiv blbě plní, když chtějí, vole, aby to byl oblast a ne přesně označený intel. Protože teďka se jde na full on to PvPčko, obchody neustoupí z těchto pozic asi jen tak. Jedině, že by dostali nějaký náser. Lukas mezi tím stoupá na střechu budovy. Ale nevím, jak se mu to podaří, jo, tady. Ty vole, no, tady by je mohl dobře to poničit. Johnny Cube. Johnny Cube, kde jsi? Johnny Cube je mrtvej. Jdem doleva. Ale jsme, jdem. Voda dělá krycí palbu, hezky, hezky pěkně. To Luky ho trochu to odradilo. Jacob a Harris jdou taky do baráku. Snaží se to možná obejít spíš. Jo, oni to obcházejí. Zatím tady máme tři grupu. Anton dead inside Zuffy. Ty to tady kryjou ty sektory. Vadan si furt kryje svůj sektor, ale nepíkuje to, nepíkuje to, je dobrý. A foři ty vole koukám agresivní, jdou na to. Mezitím koukám tady dva týpci prohledávají baráky, jestli nenajdou notebook. To je docela dobrá taktika. Šimen tady vole řve z plných plic, vole. Ten náš negr. Vadan je hezky furt to. Přikutává k zemi. O, oh, pěkný granát. Ale je moc daleký. Vadan je v pohodě. Ale, a potom akce. O, oh, tak tohle je hustý, ale. Vadan to vrání skvěle. Hezky jenom tak hezky to přidávkama, aby to Luky nikdy nepíknul. A tady se už dějou věcičky, vole. A tady ze zádu, jo, to bude asi Jacob, ne, s tím podvěsem. Jop. On se snaží vyštvat ven, ale to jsou někde daleko. Za autem jsou. Jo, koho tam viděj? Asi jen tak do vzduchu střílej. A Peter to chytil, ty vole, odkač, to musel být nějaký granát asi, ne? Volkům se taky váže. Tom je bezvědomý, Lucky je bezvědomý, vypadá jako silná výhra pro Blufory. I když to bylo takový slibný na začátku, do nich najeli. Ale teďka to ano. Líp se rozestavili mnohem. Jacky tohle docela umí, jako ty jo. Ten to tady dobře rozestavil. Je hezky obešli ze všech stran. A byli kompletně v pytli tady u toho auta. Vadan postoupil na další ten plot. Kraje Jacobovi záda, pěkný. To je hodně hezky pokrytý, hele, a Lukas už vole snipří, vole. Jsou Bomeo vpravo od toho, jo? Šimen a Hokum, ty tam dostávaj. No a teďka poslední vele naději obchodu jsou tady tyhle ty dva. Jo, to je kulometný tým. Tyjo, kdyby uvěděli toho Lukasa, hele, Jacoba hodně. Mateřka jednoho. Pod ke mně. Ale Jacku, než aby si ho oznamoval, tak po něm radši střílej. Jsi kulomet, ne? Ježi, to je Lukas. A on se ti asi schoval za ten, co? To je nepřítel. A teďka to je hezky pospoukovaný, kdo to hodil. To je skvělý smoke. Peter vykrvácel, Lucky vykrvácel, tam taky. Na stamina.
Já teďka nevím, jestli Crash umřel, tyjo. Ale myslím si, že neumřel, on byl možná jenom dlouho vzadu. Jelikož on je nějaký ten sniper. Ale tak to je jenom pro toho Toma. Ten Tom umřel a jel tam vole na motorce. Si to asi neuvědomil. Já na něj kašu, dokud tam zůstane, tak je mi to jedno. Jsem jim to říkal na debriefu, teda na briefu. Tak jak to tady vypadá? Tady už je jenom AIčko. Tady se asi někdo odpojil. To je zase ten respawn bug, ty vole. Ach jo. Třebím. Krivenek. Lávané. Pojď dovnitř. Pojď dovnitř. To je respawn bug, takže ten smáznu. Já nevím, proč se to děje, tenhle ten respawn bug, vážně, ale co se dá dělat. Hele, hodně slyším mluvit. To jsou týpci. Přeběhnu na kožek, jo, že na sebe. Oh, to byl snipe, no teda. Samozřejmě s podvěsem, jo, ale... krkám to chytil s třepinama, vole. Hoši, na TVTčku mluvit nahlas, to je problém. To je problém, vole. Už mi řekl několik má Jacob těch podvěsů, vole, to si je tak šetřil, ty? Asi jo. Jako to byl třetí, já jsem jich dal 5 snad. Reklam se váže. Nevím, jak ho moc podsuchali ty střepiny. To bohužel nezjistím ze Zeusa. A šima někdo kropí. A záda, inside kraje. Jsou dobře rozestavený ty důchoře. Švimen je v háji totálně, ze všech stran, vole, ze všech stran negr, vole. Je v prdeli. Protože vlastně on je už jedinej naživu. S krklamem teda, ale... Krklam je to. Hele, Crash. Doki van Font Intel. Oh! Oni to nevědí. Tak ty je osrali, ale teďka je jako luxusně osrali. Tak to jo. Tunnel vision. Moc velký tunnel vision na Negra. Negr odvedl svoji práci perfektně, ty vole. A to jsem si ani já nevšim, ty jo. Hoši, tak to je výborný, ty jo. Tak to Crash vyhrál, ty vůbec netušej. Job. Viděl jste, jak jste tam spavnuli třikrát u sebe? Ten Intel vůbec? Asi, nevíme, ale asi v tom tom, že jo, asi v té hasičárně. V baráku s červeným střechou. Tady. Jo. Vy jste dělali hrozný tunnel vision na Švima, který už perfektně odlákával pozornost té hasičárně. A mezi tím Crash s Dokivanem se tam tajně připlížili, stáhli to úplně v pohodičce a odjeli si. Tak hlavně oni tam dobrý. Byli ale dřív. Měli to blíž, to je trošku nefér. Ne, oni jeli přes mrtvoly, oni to brali napřímo. Přímou čarou. Ale všiml jsem si, že vy to máte do kopce tady odtuď, no, to je pravda. Nám to trvá. Ale dobrý, prosím ti, Jirku potnout, teda Lukase potnout. Já jsem potl všechny. Dáme tady nějaký debrief teďkon malej. A pak třeba tadyhle. Pumpa, to je takovej. Kluci, takovej poznatek, když hlásíte nějaký fialovou střechu nebo ta
aspoň nějaký hrubý nástřel sever, východ nebo tak, jo, ať víme. No, jak se to? No takhle. Kolik tam je nadmořská věžka? Hele, dole je 12. Oni budou mít zásadní tady tu 30, jo? Tam bych si šoupnul tu modrou ústřici s dovolením. Tak blufoři tady měli hodně velkou výhodu, takže ty tam budou čekat na ně na kopci zakempený. Takže na obforech, jak to tady skrajou se od tohohle kostela, ale oni tady mají docela dost vegetace. Každopádně stejně bude těžký se dostávat tudy. S Lukasem tady na Overwatchi. Kor ty vole teda, když už ty vole... To přeplávaj tady. No, je to na trošku plavání, já jsem si říkal. To někde, kde by se nemuselo plavat? Paráda. Já si myslím, že ne. Tady se všude plavat bude muset. A tyhle to mají stokrát horší, to nevím, proč šli sem. Ale oni tady má asi dobrý krytí z této strany, to vypadá. Krč to tady objíždí zase, ten jde na stealth, ty vole, jak největší sniper. A... Hokum s Petrem to objíždějí. Jen tyhle tady v tomhletom baráčku. Mají tady hezky okna, takže se to bude těžko stahovat docela. Ale tady se už střílí. Střílí asi Lukas. Takže přebrodili. Jo, oni jsou oba ostrostřelci. Jasný. Proto mají oba takový, proto jdou spolu. A tady měl být Zetek vlastně ostrostřelec, že jo, ale on nedošel. Jasný, to mi nedošlo. Jo, on se mi omlouval, takže to je v pohodě. Lukas si samotný střelec, vole, docela nebezpečný, takže možná nějak je to tak lepší. Oblast. No, ale tyhle, divím se, že se ty snipeři nevšinou tam na tom šutru nahoře. To je úplně, vole, jak na dlaní oblast. Hele, bufory jsou tady na téhle budově. A už mají výhled, vole, nice. 2-2-0 kontakt. Kontakt, jo, výhled. 2-2-0. Taky, tyhle, má nějaký volheky, ne? Stromový. Asi je viděl, jak se tam myhli. Oni jak jsou hnědý, jak jsou docela dost vidět. Ostatní, lopání zleva. Jo, vidím kontakt. Byl čtvrtý. Ještě jeden má. Na to plecháči, Jacobe, jo? A Loki to překropí, to byl pátý. Jo, a jestli Jacob nejde nějaký další, tak už fakt nevím, kde to bude. Já mám to podílet. Mám dost. Hele, to kropí hezky, ale možná kdyby to kropil víc v dávkách, tak by to bylo lepší. Tady je flankuje jeden tým s Antonem vepředu. A já mám pocit, že netušej, jo. Dobrý, oni se ale schovávají vevnitř baráku. Žiž, chlape, ty jsi úplně no. Zlej. Lucky je úplně zničený. Tak vyplatilo se to za to jedno. Tom tady je v háji docela taky to, potlačovaný. Tyhle, kde Jakey bere tolik těch podvěsů? Musím pak podívat do toho arzenálu, tyhle, to je šílený. On se mi zakázal. Řekl, že zraněnej. Jo, on je Anton, ty vole, na druhé straně zdi. Tady leží pěkně blbě. Ještě jsem ho slyšel teďka sténa. Tak ho běž vylečit, nebo já nevím, kde je? Antone. Kam zmizel? Anton, co tady leží na plně a ošetřuju se. A mezi tím tady tenhle ten tým obešel ten intel, jen tak ten. A tady se to kropí ve velkým už. Tady na ně mají vizuál hezký. Tady bude teďka vole přestřelka přes ulici. Jacob z nekonečno pod věsama, to nevím kde je, fakt sebral. Asi jsem někde udělal chybu.
příštím kole je za kámen. Podvěsit do okna, bacha, na ty okna. Já nevím, kde to bere. Pane, pojďte doleva. Orych má ještě 6. Ty, já se tam musím dívat. Ty krásu, tady to popadalo. Tady to popadalo brutálně. A já to zrovna neviděl. Ale to si myslím, že byl z téhle strany, oni to blbě flankli. Ty blufoři na to jdou fakt dobře. Tady to bylo masivní. Tenhle celý tým je zničený. Všimněme se tady kraje v křovíčku, vole. Tady tenhle ten tým taky zničený. Tyjo, ty blufoři mají teda šílenou sílu. Hokum se tady kraje v baráku sám. Škoda, že myslí ten intel o takovej kousek. Kdyby šli do tohohle baráku, tak by to měli. Teďka se Chris s Ivanem drželi až moc, tohle už je špatný. Teďka už se asi jim nikdo neozývá na vysílačce moc, takže už trochu panikaři. Si myslím, Hokum je tady v háji, on se tady musí ovázat, jasně. No. Tak hele, teďka už tady jenom... Fury tady mají vele základnu z toho. A toho intelu si asi nevšimnou, to je škoda, no. Každopádně... Máme ještě jedno třetí kolo, kolik máme hodin? 21 hodin, takže tohleto kolo asi vyhráli Bluefory. A teda každopádně musí ještě zabít Švimena a ty dva ostrostřelce. A Hokuma, 4 jsou. To máme 4 opory proti... No, no těch Blueforů moc není. O je. 4, 5, 6. Luka se asi nezabijou, si nemyslím. Každopádně to bude asi ještě dlouhá bitka teďka, tyhle. Tyhle, zahněte do tohohle baráku, hoši. Proč nehledáte ty baráky? Já bych tam dal nejradši civilistu a zavolal na ně, ale nebudu to dělat. Šimen je haj. Ajajaj, Šimen je v píči. Na želvičku tady dopad, vole. A, stranil Jacoba, ale tak aspoň to. No, teďka to je jenom válka, vole, ostrostřelců, ty budou tady kempit. Jo, a ten Hokum ještě. O Hokumovi nikdo neví, vole. Ten ale musí dávat bacha, protože nemá tlumič, takže... Jeden špatný pohyb a je to, vole. O, ty jara šli hodně. Hokum ten to nezvlád tady. Ten na ně špatně narazil. Horez to špatně prohodil. Kreš to rašuje dovnitř autem. Neprůstřelným ten vidí, ne? To rašuje hezky dobře.
Ale teďka co dělá, tyjo? Ty vole, Jacobe, tohle je jediná budova, co jste neprohledali. Prošli jste to tady takhle a tohle. A tohle je jediný, co jste neprošli. Tři budovy. Vladané, potřebuji tě. Dobrý. Tak on mě Jirka healnul. Díky, Jirko. Hares, Hares, dej si ace, fix hezbug, já tě vidím na zemi. Hares. Jo, díky, díky. Dej si ace, fix hezbug, já tě vidím na zemi. To v čem, jsem zapomněl. Escape nastavení a tam je Ace Fix Headbug dole. Dobrý? Ne, kurva, to je jedno. Údajně jsem bugnutej, protože mě na chvíli poslalo AIčko do bezvědomí, takže... Anton tady chcípl. Škoda jeho. Je někdo ve spektu? Jo, jsem jo, to. Jo, jo, taky potvrzuju. Vy se slyšíte? Musíme ano. Se vždycky odpojit, Jiříku, to nende, já dám spekt, ale to... Co? Já se odpojím a tak se připojím na to diváka. Taky no, že když dám spektátor, tak mě to hodí jak kdyby do respu. Kde jsi dal ten Intel? Já jsem to testoval dneska a šlo to, tak nevím. A každopádně ten Intel nenašli, jediná budova, kterou obešli, vole. Víš, jak je ten, jak tam teďka je Hares a spol. Mhm. Tak jakoby v severních vodních teďka, jak je ta velká budova, ve které jste byli vy. Jo. Tak potom vedle té budovy, jakoby jak jsou ty paraplíčka, tak jak je ta dvoupatrová. Tak uvnitř, v tom horním patře, je ten Intel. Počkej, on to někdo získal, už. Asi Blufoři to získali. Aha, za to zdrhají, jo. Aha, protože já jsem právě Krešovi, vole, říkal, no a on to neslyšel. Ve spektátoru, kurva, že i když je 8, stačí vzít Intelli do piče a vyhráli jsme, že? Už to vzali, no, máš pravdu. Už to vzali, no. Hara zase snowboarduje. Jo, já jsem mu to říkal, dáv Ace Jackbox, on to dal, ale nic se nestalo, tak já ne. Ono ho totiž zabilo AIčko, on je tam nějaký ten bug divný s tím respawnem. Takže jakoby tvoje AIčko ho zabilo, Hokume, víš. Takže jsem ho oživil. Aha. A on byl bugly v té animaci. Já nevím, proč se tohle to děje, ty vole. To je možná tím, že... Já nevím, ty vole. Minule se to dělal a dělal taky, tak fakt nevím, ty vole. Nemáš tam nějaké addon navíc, které my nemáme? Ne, to je funny lásky respawn, jakoby tam nic se neřeší jiný, jo. Tyhle, práce. Dobrý, klidte mě plavu, jo? To bude možná tím, že je okamžitý. Já musím nějak nastavit ten delay. Jsem taky nějak moc nevěděl, jak se to dělá. Ty vole, Crashy, nezůstávej tam, plavu ti s Intelem. Ještě můžeš všechny postřílet ve vodě, vole, máš strach? Jo, no. A Crashy je v bezvědomí, aha, sorry, tak to nic. Crashy je v bezvědomí? A jo. Jo, jo. Jake ho dorazil, ne, hovno, teď se zbudil. Zezadu tam jsou dva modří, tak on na ně čeká. Je to bojovník, dobře se schoval. Jdu po nich, vole. Oni schválně vyplášejí, on čeká, vole, nenechá se vyprovokovat, Krešík. Na jistotu, jestli dostane jedno, teď se ukáže, jaký je sniper, vole. A nebo trefí do mrtvoli. Jo. Krásné. Díky, jo, dostane, vole, teď se ukáže. Insideku střílej naslepo po trávu, víš, že tam jsou dva, museli vidět, nebo neviděl, přes puškou let. Naslepo tam, vole, střílej, přes trávu. Jo, věděl o ním, čekal na jistotu. Vykrváci, přesun, nezůstaň na pozici. Ale trafilo, trafilo. Ale, on se léčí. Hokume, ty máš podvěs, koukali jsi do toho arzenálu, můžeš si tam ty podvěsy dát, nebo ne?
jakože přidat. Já je přidat? Nevím, nerešil jsem to. Že tyho Jacob si nadspal baťoch, úplně s tím sralem, že jsem to zakázal. A Jack je ve limbu. To zítra se drazí. Já to musím zakázat příští kolo, ty podvesy. Proč, nevadí? To je jak ve skvatu, jeden má, všichni nemají. No jakoby jo, jenže on potom pak prostě spamuje furt do jedné budovy, dokud vás nevystřílí s řepinama všechny. No, Jacob to no. Dělal, že jo. Já vím, ale já jsem tomu utekl. Mě tady jenom škrábil ten granát, pak jsem to změnil. A mě to nutilo furt měnit pozici. To snipe. Aha. Takže teď respawnit a bude ten druhý úkol, nebo jak to máš, říkuju, jedna jedna. Jo, zase jděte na resp. Jo, já jdu na resp a jenom a fuck je dvě minuty, já se jdu rychle vychcet, už tady zadržuju dvě kola. Dobrá. Buffer zpočnu tak. Kusel, hele, počkej, jak máme vozidla? Oni mají totiž debilní, že? Oni mají neprůstřelný vozidla. A hlavně to nám to došli blížte, Jiří, ještě šlo by nám vrátit nějaký ten jeep, aspoň jeden? Jo, vydrž. Tak, další objektiv. Máme tady hromadu civilistů. Všichni mají stejný trička, vole, jak jinak. Včetně našeho kněze, vole. Který negivuje žádnej fuck. A jo, teďka je to hodně vyrovnaný. Teďka tam budou v obě strany, ty kráso. Teďka to bude zajímavý. Intel je v tomhle baráku na stole. Takže to znamená, Blufory to mají maličko blíž, ale hele, Peter to objíždí přímo k němu, jak kdyby věděl, vole. Jak kdyby věděl. Jo, go, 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 go. Jím baráčky. Tak jako v mém kostele ne, pánové, jděte si střílet někam jinam, tohle je můj kostel. Neníšte mi hroby. Ježiši, neníšte mi hroby, tady ležejí lidi, to je hrozný. Pane, tohle je válečná zóna. Co to tady je? Střílejte mi do té, to je nová fasáda. Co to je tohleto, jako? Jaká genocida tady, ne, tyjo? Tak tohle bylo brutální, ale... Kde jsou ty zbytkový a plufoři? Lukas? Jo, oni jsou tady. Oh, oni to našli. Oni to našli jen tak tak. Voda, nestáhni to. Voda, nestáhni to a běž, vole. Pojď dolů.
místa byly kontakty, jo, tak bacha. Neříkej mi, z toho nevšiml. Jirko, ty mě slyšíš? Jo. Co je, jsi umřel, ne? Jo. Tak musíš počkat. Já vím. Já komentuju misi, takže já totiž mluvím do videa, víš. Vladan našel Intel, ale nějak se o něj nezajímá, ty jo, what the fuck. Vladane, stáhni to a běžte, vole. Hades bezvědomí, vole. Jacob mrtvej. Krkla mrtvej, nice. Ale ofoři to tady mají, vole, pošetřený, teda pořádně. A Hades vykrvácel. Černý je poslední. Bulfury jsou na tom fakt blbě, ale vedí, kde je Intel, ty vole. Kdyby to ten Vladan stáhl, tak byste to měli. Johnny mrtvej. Aby přesil obforu jako svině. A Vladan jim trochu zatápí, jenže ty jo. No, to bylo. Se schoval včas. Já nevím, jestli Vladan všiml toho notebooku nebo ne, jako vypadalo to, že jo, ale vypadá to, že na to kašle. Tak škoda. Byl přímo v té místnosti s ním. Zufy je tady. Já si vymažu ty ajíčka, ale ty mrtvolky. Ghostman je mrtvej. Takže poslední v oblasti jsou Zufy a Vladan. Nevím, jestli mají na sobě spojení. Co se stalo? Obfoři tam jsou hodně dobře daný teďka. Ty je dobře překvapili. Jo, Zufy to krotí. A je dole. Škoda, ale dobře to vykropil, jenže nedostatečně. Jako tady se to nedalo moc dělat. Dokud se takhle koupil. Ale hele, dva jsou... Počkej, tady to bylo asi to ajíčko debilní. Už je to v pohodě snad. Tady je někde, jo, tady. Já komentuju misi, no všichni. My víme. Zufy to docela hezky tam potlačil, ale ono jich tam bylo moc nahromadě, takže ho dali. A poslední v oblasti je Vladan, myslím, že? Ne, tady. Lukas je v oblasti poslední na kopci. Hele, teďka je tady nějaký friendly fire, ty vole. Jde to mi! Jo, výborně. A, Hokum zabil Toma. Pěkně si dávaj friendly fire. Zastřel toho Petra, Hoko. Pozdravuju, jo, potom. Jo. Hokum zabil Toma, protože oni tam mají smoke a vážou se na zemi a vše tam hromada mrtvo. Tak byli úplně zmatený teďka. To je jejich problém. Tohle můj bývalý ksicht. Tak jo, kluci, zase jo. Pav Perzo, pěkně. Víte, co je Pav Perzo? To je předpříprava, jo. To znamená, začíná to... Jak to je personal defense, pak je to ammunition, pak je to waypoint. Takže munici. Ty jo, jinak Vladane, ty jsi neviděl ten Intel? Slyšíš tam někdo? Vladan byl přímo v té místnosti s Intelem, koukal na to a pak vyšel ven jakoby. Co jsi říkal, co? Ty vole, tam je stoleček a na něj notebook, ty jsi na to tak jako koukal a pak si odešel pryč. Ty vole, my jsme v bitvě, adrenalin vole. Ne, já jsem si říkal, jestli jako to teda oznamuje, protože ty stanil toho Jacoba a Harassmenta dole.
Ty jsi tam měl Jacoba Harrisonta, ale jak jsem si říkal, tak možná za ním ještě chce zajít nebo něco. Ale pak jsi šel úplně pryč, to byla škoda, ty jsi byl v té místnosti přímo. Já jsem žil ještě tak dobrých 20 sekund, jsem byl v bezvědomí. Jo. Harris byl docela viditelně v bezvědomí, on byl v takový animaci. Jenže Lukas ten prostě tady beznadějně kempí a čeká, až někdo vyleze. Lukas si hraje na snipera. Jo, přesně. Jakoby, pojď do auta. Jde nějak dveří Jacob do druhých crash? A, to vypadá, že Lukas zabil Johnny, jo? Ne, Johnny je mrtvý furt. Vlastně teďka... Jediný naživo jsou teďka Hoku. A Crash přijíždí. Lukas tam rushuje. Nice. A vlastně my jsme teprve dojížděli na Korziku, když oni už tam byli a byli sedlí. A oni to mají jak kdyby dál přes tu vesnici, jo. Takže tohle to ne. Já mám pocit, že tady už jsem slyšel svý jméno. No, jasně. Byli tam dřív. Byli tam dřív, prostě. Já jsem dostal na střehu nedocu. Teď uvidíme. On jim to označí přímo ten barák, ty vole. Že je tam ještě někdo z naší? Kdo tam žije ještě, ne? Od nás. Lukas žije a on přímo vidí na tu budovu, proto jsem to zaznačil. On si počká, až tam... dostal flank zprava. Dokivan ho snipnul luxusně zprava. Tak to jo. To můžeš ukončit asi. Takže boys, pojďte sem. Briefing, pánové. Takový předběžný briefing, jo? Měníme trošku taktiku, využijeme našich, co jsme nově zjistili na pokušným dummy crashovi, Dead Inside-ovi. Tak, tady mají Blue Fury trochu výhodu, ale oni to je 2-1 pro Fury, tak ať to tak je. Stejně se tam zase strhne bitka, já nevím, jestli budu čekat, že jsem to dal do takovýhle malý, vole, dřevěný, vole, chadičky, vole, nebo se to je kulničky, vole, co se rozpadá, vole. A doufám, že vůbec tam se dá vejít, tyjo, já to musím testovat radši. Dobrý, jde to. Zdravě, jestli to někoho napadne, nebo pohledává budovy a... Celou dobu tady, já si myslím, že tady někdo kolem toho proběhne, nebo je tušit. Ale ono je to dobré vidět přes tyhle díry, tak snad to najdou. Tak. Blufoři jsou už v oblasti, obfoři to má ještě dál, jako, ještě 200 metrů běh. Crash už se tady zakempuje v budově nejvyšší, vole. No, tady odtuč, tyjo, nebude moc dobrý výhled. Tady to je docela takový, ne? Přesně tak. A mají ještě náskok, takže budou někde na vyvýšených bodech a střelba. Tak pak hlavně rozestupy. Mají Jakeyho a Vladánka, ty pojdu určitě na lehko. Ale to je nejlepší, ale jak taktizu, to se mi strašně líbí. Šimen, vole. Peter, vole, tak. Co tady ti? Ty Blufoři se hrozně dobře rozdělujou, teda jako oni dělají to PvPčko fakt dobře, jako, ale měli neštěstí tam akorát. To se ztratí. Lukas nemůže najít schody. Mezitím tady Inside ze Zufim dělají Blitzkrieg skvadu. A běžej, vole, a běžej. Tady píkuje, jen tady nikdo není. Ale dobrý, jsou tam přesně každý u toho. To prohledávaj tady. Ty prohledají, asi ty tady mají toho víc na prohledání, to mají blbý, jo. Jako to jo.
jsem na to vybojil ho někde. Boce 1.51, tak já musím připravit ty granáty, protože... Oni teprve prohlédli, hele, tady bude první kontakt asi, tak vám to dostane sám, chudák. Ty vole, takhle se běhat po silnici, tak se blázen, Krekalme. Co to je za nápad, Krekalme, ty vole. Zon neviděl, přebíhá hlavní cestu sám, jen tak pro prdel. Krekalme, ty jsi týpek, fakt. Tak jo, zprava, jak je ten billboard? Kulomet, kryto. A mi neříkej, že ti velitel řekl, že se máš takhle rozdělit. Není možný. Ale tady je nějaký PVPčko mezi asi čárnou, nebo škola asi tohle. Crash a Doki to jsou rostostřelci. Zufi je medic. Inside je velitel. Jsou v té škole. Jo. Ale on má ten velký zásoba. No jo, mě to napadlo, že to budou zneužívat normálka, kam přijde chvíli. Ty krása, tady se to strhlo jako svině. Švimen, tady má mapu, vole, na zemi. Jacob je down, ale Kousman ho váže. Hades je naživu. Ty to mají hned za budovou. Hele, hele. Ne, počkej, oni tady nemůžou vyjít. To mají dobrý. Hele, Zufi umřel? Jo. Já ty jsi na blbým respu, ale měl jsi jít na mise 2. Já se respawnu. A jo, respni se. Tom to tady pochytil. Nevím jak. Jacob je mrtvej. Lucky kropí Antona. To je tady zleva. A bitva mezi Ghostmanem a Jackem. Někde je tady trošku toxic, někde jsem slyšel, Hares. Ale na Shima. to byl špatný move, Shime. Tady máš přece volný ty. Ty vole, Shime, když jsi ho viděl tady. Jak tě tohle napadlo, Shime, sakra. Kudák Šimen. A to objám zleva, jo? V tom... Ne, díkej. Hades je nazraněný. Padne. Nečekali to, že bych to dal sem. No jo. Čekaj, já dám těm obchodům granáty taky. Kolik těch obchodů je vůbec? To nevím, to poruším potom. Ty vole, tady to kropí ve velkým, hokum. Hares, Johnny je mrtvej. Hokum to kropí. Ty krása, nemůžu se dostat. On to kropí i Peter. A oni to kropí i dva. Tyke?
Příště musím nebudu dávat tyhle velký zásobáky, dám jim PKMko, vole, nebo něco. Protože oni to používají v těch AKčkách, jakoby samozřejmě jde to. Ale... Aha, jsme teď v bezvědomí, sakra. Tak vladám zbývá Lukas. Vincej tam taky někde chcípl. Takže teďka to je vlastně Vladan Lukas versus Crash Doki, Peter Hokum. Tak tohle smažu. Zabij se a portni se na mise 2 spawn. Ty kráso, tady se naházelo teďka hodně smoku, plná čára. Mezi Crashem a... Jasně, paráda, vole. A Lukas si tady čoukne. Frajezinka střílet skrz texturu, ty vole. Nevím, ty on skrz texturu nestřílí. Ne, vidí tě úplně jasně. Vidí tě úplně jasně. Já vím, že ty jsi salty boy. Ale vidí tě krásně. A do Kivan tě obíhá ještě. A Vladan je mrtvej, Peter ho asi dostal. Jop. Lukas je mrtvej. Já jsem se spavnul na špatný místě. Dej respawn. Já vás po. Ale já jsem si myslel, že to je... Musím podívat, který to je. Jo. Jakube, tak jaký je teda plán? No doběhnem tam a umřem, no. Dobrý plán. To bravo tady. To mám odezřenej. No tak tam jděte. Detince jde, myslím si, že to špatně to takhle roztahovat, ale uděláme to, no. Jako... Ale víte, co taky... Tak jo, čo, poslední kolo. A čekám na 10.05 na Zeusovi a pak to odstartuju. A hodně štěstí, vole. Notebook správný je tady schovaný, vole, za žlutou už grindou, vole. Jak všichni ostatní jsou špatný. A teda pokud se mi to nějak nebugilo, protože jsem tady měl nějaký problémy s tím Intelem, tak by možná mohl být jeden z těchto těch ještě taky. Ale mě to napíše tady nahoře, když to někdo najde a sebere. Takže tak. A jdeme na to. Zdraví na jejich reakce hlavně, vole. Jsi s váma normálně na klaus, ale... Jasně. Podle mě naopat, ale podle mě naopatově budeš co k čemu.
otočený do stran. Kaš už je na budově. Kaš je čeká, vole, nebylý překvápko. Teda pokud nechce jít kempit, jo. On možná chce jít kempit do nemocnice, nebo co to je. Na střechu, tady je žebříček. No, tady by viděl docela hezky. Hele, Vladan tam bude první. já jsem zvědavej na něj. Šššš, bude prdel. To je za grindou. Žlutá grinda, nové svěží příchutě, ale hele, citronovou, malinovou. Nevím, proč tady jsou dlačítka na stejnou příchutě, ale tak to je asi hold arma. Ale Haras je blízko, přihořívá? Ne. Kdyby nešel krejt venek, tak by to našel. Rozlož si to, jo? Jo, jo. Zumím jeho západ. Počkej, stojíš mi... Ale na mě bude nasrano, mě rozdíl. Ach jo. Hele, Johnny to najde. Johnny u toho sedí. Johnny, otač se. Kontakt sever od hotelu. Co to za stěnou? Jsem tam viděl buk. Tady si našel Chris s Dokivanem dobrou pozici, no, hodně. Tady je neobjeví, ty vole. To je fakt zmrtská pozice, Harris je mrtvej. Ještě ho doráží. Hoši, to už jste umřeli? Jo. Můžu se přeslotovat do toho spektátu? Jo. Tam tomu, že tohle bude... mám se... Jak to mám udělat? No má jde escape přerušit a ve slotování se slotni do ace spektátora v té bílé hvězdě. Tam je ace divák slot. Jo, okej. Okay. Tak to by udělali taky insider klidně. To je prdel tohle. Vladan je pod silným nástřelem tady. Ale furt se drží, vole. A to se mi pěkně podrazil s těma notebookama. Ach jo, jsem zmrt. Ale počkej, Dokivan je mrtvej. Dokivana dostali. Nějakým způsobem. Nevím jakým. Čau. Nazdar. Ale jsi to špatně pochopil a odpadl se úplně. Nebo nějak blbne, ne? Nebo co?
To je pěkně debilní spektátor. Ty vole, Tom, Lucky, mrtvý, vole. Jacob, mrtvý, Doc, mrtvý, ty bláno, to jede. Ty vole, nevím, co se tam vůbec stalo, my jsme tam měli takovou dobrou pozici a... To jsem neviděl, kde jste ani byl. Já jsem tam, vole, koukal na hledané, jak tam hledá notebook mezi, vole, tisícema na zemi. Já jsem jich tam dal trochu víc, vole. A jenom jeden byl správný. Oni to úplně jako kdyby oběhli. Jako oni se do toho hotelu, ne? A tam jak je ten, ten automat na žlutou žgrindu, ne? Tak napravo za ním je ten notebook. Zatím si to, zatím to nikdo nenašel, chodáci. Aha. Tam hledal Vladan s Haresem a ještě s někým. Nenašli. Tady, to, tady se strhla pěkná bitka, tyjo. Lukas to přežil jediný. A to je většina. Spektátoři, slyšíme se? Jo. Jo, jo. Přijmen tady v křovíčku, vole, hezky. Na želvičku. Jsem zase chytil ty vole první ránu hned. Captain Jack se váže. Ani nevím odkud do piče. Kakao mokré. A dáličko svažu. No. Mám takový pocit, že, jakoby, že vám proběhli hned kolem jako toho hotelu. Tam Lukas hlásil, že jsou na úrovni Opatova, že jdou okolo. Já jsem vlastně šel, jak je Johnny, tak do té budovy. Ne! Oh, friendly fire, Vladane, ty vole, to byl blbej. Johnny, vole, tam šel a jeho hlásil se. Ten to tam spíknul. A teďka kvůli tomu dostal crash, kurňa, tak to zabolí. Hele, hele, Lukas. Lukas. Lukas je jeden z posledních, ještě Zufi Anton. Ne, Lukasi! Teď to Lukas dostane od Krešina. Dobrý granát, ale. Kreš ho nevidí. Negativ, tam se nedostane. Padám. A někdo padl do bezvědomí. Krklám. Jop. Ty vylez ven. Ty? Tam sebe pořvávaj, to je dobrý. Ty vole, to nebyla moc dobrá reakce. Tak to bylo, Lukas provokoval a netušil, že on tam přišel, vole, tak rychle asi. Ty vole, Zufi Anton. Tak schválně. Jak se nováci osvědčil? Anton je někde v tahu, koukám, jo, už to. A teď se postřílej s Antonem. Tady. To bylo těsný, vole. Oni spolu mluvili. To jo, ale víš co, jako... Hej, Jacobe, vole, víš co jsem tam udělal? Vy jste to ani neviděli. Já jsem do toho hotelu International dal po zemi asi 1000 notebooků všude. A jenom jeden z nich byl správný. A proč už tam nejsou? Já jsem je smazal. Jsme to viděli a proto jsem říkal, že vole, pojďme tady odsaď vymrdat. Hlavně když se nám do rádia ozval Lukas, že nás obcházejí nějak, tak jsme byli úplně v debilní pozici ve otevřených oknech. Ne, tak oni už stejně opoři vyhráli, že jo, no ale tak jsem to chtěl udělat trošku zajímavý. To je úplně jedno, jestli vyhráli, vole, co, každý jako žádný bot nedáme zadarmo. Chodíš nás ještě to normálně do hry s výbavama, chci něco vyzkoušet. Jako debrief. Musel bys si slotnout někam, já tě nespavnu takhle z toho. Však já se slotnu. Ale už jim se ani tam nepleťte, jo? Jenom ne, to ne. Jděte když tak třeba do mise jedna, jestli chceš něco zkoušet. To oni jsou po jednom úplně tam rozprostření ten for.
Je zase nějaký ajíčko, já nevím, já ten respawn nechápu, on je nějaký náhodnej, ty s těma ajíčkama. Teď se potkají. Viděli crashe nebo ne? Na crashe je uvidí. Hmm. A teď tam vykoukne, ne, vole, tím směrem. Proč to hrozně válí dneska s tím SVDčkem, to jako... On to umí s tím, no. Sofie mrtvej, dobrá, no, půjde proč brzo. Tam vykoukne, a tohle přesně chyba, jo, vykouknout, vole, tam, kde si dostal nástřel. A Anton ho tam nechal, hotovo, tak. Co má dělat, to je lepší. Takže to máme Antona, posledního za Blue Fury. Pak je tam crash jméno Komček, to už asi nezvládne. Ale třeba nás překvapí, ale... Vole hoši, už neslyšíte? To je zajímavé, že když ho dal na jednu ránu a když ten náš sniper, nevím kdo to byl, vystřelil 4, tak ten jich pořád dejchal. Tak ono záleží kam střílíš, jako jo, hodně. Pár mě kor. Anton jo, přežil poslední. Jojo. Ajaj. Co jsi tam pro mě došel toho baráku, co to bylo za zmrda? Captain Jack, vole, jsi ti došel, vole. A co jsi tam dělal, že jsi ho neviděl? No já jsem o něm věděl, já jsem mu tam dolů mrtnul granát, že jo? Oni tam byli dva, to je důležitý, jak ho bys věděl. No to vím, že tam byli dva pak, no. To je Anton... A pak co? Prostě vyšel, já že jo, to... zazumovaný nahoru, já tam měl prostě blbý výhled, no. A ono teď uvidí, protože teď ho uvidí, teď ho musí vidět crash, teď. Jo, už si klekl, jo, už ho hlásí, a je to. A je to. Škoda, ty. Kdo mě sejmul, Shibby Man? Jo, že... Kolik to teďka bylo, vole, takže vy jste hráli vlastně jenom jedno, že jo? A dobrý boli. Celkově Blueford byli hodně dobrý, jako, ale měli vždycky nějakou smůlu v něčem, ty jo, jako. Že tam jste jim vyfoukli jste jim tam ten intel s crashem v tom jednom ale kole. První objektiv byl na náhodu, to jako, to bylo prostě štěstí jak svině, že prostě takhle to. Protože tam jsme vás rozprášili úplně mrtě. Teď si nepamatuju ten druhý, kde to bylo přes tu vodu. Jo. To bylo přes tu vodu, jasně, a... tak tam jsme to vyhráli, to bylo vlastně první naše vítězství.